Jak nejlépe zničit romantickou chvíli se svojí partnerkou? Táňo, sralas? Můžete pomoct na ten prstínek. Nasad si rouško. Promiň, musím zavolat mámě. Tenhle týden si nejhezčí s Krousem. Mami, jestli nás táta uvidí. Věci, které nechcete slyšet, když se slíkáte u doktora. Ježišmarja. Ukaž to, já mám podržím. O, jsi tak krásný. Tak to není bradavice, je to rakovina. Tak, a dáme ještě jednu. Ještě, tak máš? No, mám pěkně. Já jsem pojel na varlaté, se syrupů. Tak, a poslední věci, které určitě neuvidíte na videonávodu na cvičení. Takový ty videa, co se na nich, co se podle nich cvičí. A po těch pěti pivech to zapijeme hezky fernetem a potom si dáme pečený buček. Tak, dneska se do toho dáme, pojďme. Tak zase zítra. Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Modleme se. A poslední sportovní komentátoři, když jsou doma. Pojď, dělej, ano, už jsem mohl. Máno, přihraj mi tu Plzeň. A už to jede, už to přichází, jo. Au, červená. Promiň, zlato, už jsem v cíli.